Brýle jsem nosil asi od svých 10 let. Začínal jsem na 2 dioptriích a postupem času jsem se dopracoval asi zhruba 7 dioptriím, což mi samozřejmě v životě přinášelo spoustu omezení, ať už ve sportu nebo v normálním životě. O operaci jsem uvažoval už dávno, ale stále jsem to odkládal, ať už z hlediska pracovního vytížení či z jiných důvodů. Impuls mi dali až moji přátelé, které jsem přesvědčoval nebo jsem jim vykládal o odstranění dioptrických vad na naší klinice, a oni se mě ptali, proč jim o tom vykládám, když sám se vlastně na této klinice nenechám odoperovat. Což byl asi poslední impuls, a když se na to dívám zpětně, tak je mi líto, že jsem se nerozhodl už dříve a mohl jsem si této svobody užívat déle. Strach z laserové operace jsem neměl, jsem člověk technického zaměření. V minulosti jsem dělal na Akademii věd na vývoji elektronových mikroskopů, takže vím, že je to na přístroji, aby zaměřil paprsek tam přesně, kam má jít, a nemůže se tam lovdit chyba člověka. Rozhodl jsem se pro metodu no touch PRK, protože jednak je to metoda, kde se vlastně nástroje nedotýkají lidského oka, a jednak vlastně PRK metoda je mnoha lety odzkoušená, ověřená metoda na určitě milionech lidí. Kdyby člověk se bál všeho, nemohl by být na ulici, nemohl by letět letadlem, sportovat, musel by akorát sedět doma, a pak by mu teda ty brýle asi nevadily. Kliniku Meral jsem si vybral proto, jednak protože to je vlastně moje klinika, ale silný aspekt je i vlastně v postavě doktora Znojemského. Moje manželka se u něho léčí nebo navštěvuje ho asi zhruba 30 let, a ona jako první se rozhodla pro laserovou operaci. Na předoperačním vyšetření, kde se stanovuje, jestli je pacient vhodný, jestli nehrozí nějaké rizika, pan doktor Znojemský objevil potenciální drobné komplikace, proto i tu operaci nedoporučil, tak i na tomto aspektu vyplývá, že bude především o bezpečí a zdraví pacienta, a ne o výdělek za každou cenu. Při operaci prvního oka mě překvapila rychlost vlastního zákroku, takže druhé oko už jsem si stopoval výsa technického zaměření, a ten vlastní zákrok při 7 dioptriích trval zhruba 70 sekund. Co mi přinesla operace, kromě toho, že nemusím nosit nyní brýle, jsou tam i některé drobné související radosti, například to, že jsem si koupil poprvé v životě slunečních brýle. A když jedu autem tak a svítí slunko, tak si nasadím brýle a nemusím houřit oči. Když jsem na sjezdovce, nasadím si přilbu a vidím krásně nakreslený. Když jdu potom do hospody, nezamlží se mi brýle. Když to tak zpětně hodnotím, tak to je škoda, že jsem si nemohl užívat dřív.